na mém kanále. Tohle je informace o mém kanálu. Možná už mě někdo znáte, ale to vůbec nevadí. A i na tomhle kanálu se budou vysvětlovat challenge, vlogy, prankoly a nějaký pranky, ale jenom možná. Takže zatím čusák. Další video za mnou. Čeká mě Selka. Počkej. Ty vole! Co tady dělá ten rohlík? Kruté povstání. Pane Bože! Nech mě už kurva, nebudu. Co kurva po mně chceš? Co chceš ty po mně? Budeš mlčet? Budeš mlčet, no? Tak ty budeš mlčet! Ty kuráku! Mám kozu! Co se tady stalo? Dámy a pánové, teď jsem chtěl natáčet na YouTube.